Takže máme před sebou Mastery, nebo Mastery 4, Legend 4. Pak je, jak se tomu říká, Mastery Rank Up. A já už jsem jeden pěkně failnul. Takže, jelikož už vím, co dělat, tak se správně equipnu. Hopefully. A bereme klasický Helios s buildem. Vidíte. Takovýmhle šmol Riven, nic moc. A interním buildem následujícím. Přes Duplex Bond, kde se komponent bude klonovat a následně zabíjet věci a dropovat energy orby, aby jsme měli dost. Vicious Bond, kde stripuje armor. Sanctuary, protože nemám dost forem, jsem chudej. A, a Restorative Bond, kde ne. Jo. Který snižuje kompletně spíše recovery a komponent dodává způsob, jak se trošku dohealovat líp. A klasicky primový regen, aby měl rychlejší repair. Potom Hespar, protože je hezký, kvůli ničemu jinému. Je to prostě hezká zbraň, co stojí jako kretén. Asi 250 platiny, prostě hovadina. Piranha, protože nestojí tolik a je dobrá. Build následující. Primový mody se dají samozřejmě nahradit klasickýma a Riven, který je spíš přerolovaný do horší verze, ale tak co se dá dělat. Disposition taky není velký, takže proto jsou ty staty tak miniaturní a už se ždímá basically z suchýho hadru, jako no. Tady už s tím nic, jako určitě s tím bude udělat něco lepšího a dostat na to třeba kryt. A Sido, protože nevím actually co jiného vzít, prostě berem Sido, nakuchá to neskutečné množství statusů za každý projectile, co hitne toho enemáka a build je udělaný přes vlastně crit chance až na slash, ale build může být taky jako giga obměněný, protože přece jenom ta zbraň 60% additional damage for each status effect affecting the target a jako ve chvíli, kdy to máte 8 statusů, tak už je to prostě 480% větší damage a ono to stačí. Stačí pak už na to hodit nějaký pěkný status a jste A-OK. Beru Hydroida, protože tam je se mě pěkně nakopala do vajec z důvodu přežití. Musíte tam přežít nějaký čas. Takže beru Hydroida. Archon Shardy jsou následující na parkour velocitu, čistě na pohyb, což nebudeme tolik potřebovat. Ale důležitý jsou ty maximální staky koroze. Plus 3, takže z 10 vlastně 13. Build je následující. Vysoký strength, decent range a decentní taky duration, přičemž strength i duration jsou oboje zvýšený přes arkány. Surefooted, aby nás nenakovalo nic na zem. Tady ten mod si bohužel musíte vyčkat v daily loginu, jinak to nejde udělat, nejde to koupit, nejde to dropnout. Musíte se to vyčkat v těch daily loginech, je to blbost. Ale udělali to nově, čili člověk nemusí čekat 400 dní, než na tenhle mod narazí, takže to je dobrý. Rousing Plunder kvůli většímu corrosive damage z trojky a healování spojenců je nám k ničemu, my stejně spojence nemáme rádi v téhle hře. A Perforating Swarm čistě, když to beru, tak vlastně, aby byly lepší dropy. Celý build je přizpůsobený spíš na udržení energie kvůli equilibriu, nebo díky equilibriu a adaptace následně na trošku defense. Reefer Spite, ani nevím proč, ale je tam. Tak. A samozřejmě Madurai klasicky kvůli kde to je? Je to na dashi. Void Strike, Void Fuel, tady. Chain Sling přidá 40% ability strength, takže místo 199, drž hubu, máme 239. Just like that. Practice. Ne, dík. Jdeme na to.
Jestli tohle nevíde, tak solidně ragenu a uploadnu to tak či tak. Takže. Na dvojce máme subsubnutý Nourish kvůli regenu na energii a viral damage dalšímu, co... O můj bože. O můj bože! Ne! Já nemám energii, to není fér. No, to není fér. O ne. Ještě, že můžu plackovat. O můj bože. No, tak to bylo těsný. Ne, to nepotřebuji dávat practice, ne. Pohoda. Dobrý, už máme 2200 armoru a 580 bonusový corrosive damage. Já si myslím, že teď nás nic nezabije. Ale stejně není od věty si dávat bacha. Rozmístíme jedničku. A všechno se za nás basically vyklíruje samo. Jo, Jaggernauti, aha. Okay. Jako máme jenom přežít, já přežiju prostě. Not funny. Didn't laugh. Já prostě přežiju. Samozřejmě by se následně dala tahle věc vodost zlehčit například s Lokim asi. Kdybyste měli nějaký neviditelný frame, tak to taky půjde udělat. Že si prostě akorát sednete do rohu a vyčkáte konec téhle mise, ale jde to i takhle. Nádhera. Uděláme si screenshot, abych se mohl pofrajeřit do Discordu a necháme to tak. Dobrý. Tak jo, to by bylo. Je to tady, nádhera. Tak jo. A jak už je známo, v téhle hře grind nikdy nekončí, takže se jdou farmit reliky. Dobře, tak jo. Díky za zhlédnutí, ať už jste na to narazili jakkoliv. A uvidíme se v dalším videu. Tak jo, čus!